koupí úsměv. Se mi teď zrovna skloní. Ty moře plavci. Andulí bratr tě přijíždí. Klády, rozumí, vodí mezi tím, jako všechno se jim rozpadlo. Thank you.
Ty může plavci. Andulí bratr děti. Klády, rozumím, oni mezi tím, jako všechno to jim rozpadlo. Tak pojď na svak pustil, myslili jsme, že se to vyrovná. Klády, rozumím, oni mezi tím, jako všechno to jim rozpadlo. Thank you.
vodu. Tak kdo tam vyleze další? Vytáhněte Martinku. Soničku. Martinka tam je, ne?